Vítejte u zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás proberu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Hlavním tématem týdne byla výroční konference Google I.O. Firma nastínila, jak bude vypadat její další verze Androidu a její vývojářskou verzi uvolnila komunitě. Google dále oznámil dostupnost hodinek od LG a Samsungu, uvnitř kterých běží systém Android Wear. Postupně představil ještě televizní platformu Android TV a nakonec i propojení Androidu s palubním počítačem automobilu. V tomto případě se jedná o systém Android Auto a hodlá jej podporovat i česká Škodovka. Své novinky v týdnu nepředstavoval pouze Google, ale také tuzemský Seznam. Ten po měsících veřejného testování konečně spustil nové mapy. Panoramatické snímky ve stylu Street View, trojrozměrné modely vybraných měst a zcela přepracované prostředí tak už najdete na tradiční adrese mapy.cz. Google se chlubil novinkami i pár dnů před svou konferencí. Jeho chytré brýle Glass získaly více operační paměti, firma začala vyvíjet vlastní odnož šifrovací knihovny OpenSSL jménem BoringSSL a brzy začne nabízet i vlastní webové domény. Google totiž získal hromadu exotických domén nejvyššího řádu a chce je nabízet na adrese domains.google.com jako každý jiný registrátor. V jeho nabídce jsou třeba kousky jako Here, New Day a další. Microsoft navýšil kapacitu svého úložiště OneDrive. Bez měsíčního paušálu nyní získáte 15 GB prostoru a předplatitelé Office 365 se pak mohou těšit rovnou na celý terabyte, který jen tak nezaplní. Firma nakonec snížila i cenu běžných paušálů. Za 100 GB tedy zaplatíte 2 dolary měsíčně. Úpravou ceníku Microsoft srovnal nabídku třeba s konkurenčním diskem od Google. Změna v nabídce se projeví od letošního července. Americký letecký úřad se po měsících debat konečně vyjádřil k současnému trendu všemožných kvadroptér a dalších dronů. Ve veřejném prostoru jej mohou provozovat pouze amatéři. Jakékoliv komerční využívání, včetně fotografování nemovitostí realitními kancelářemi, je však v rozporu s tamními pravidly. V Česku je sice dronů mnohonásobně méně než v zámoří, zdejší legislativa je ale benevolentnější. Firmy zde mohou používat drony ke komerčním účelům, potřebují ale získat adekvátní licenci. Na stránkách Microsoftu se objevil nový pracovní inzerát na pozici manažera, který by měl vést rozšíření služeb Bingu do Evropy. Podle textu chystá Microsoft největší expanzi svého vyhledávače, kterému se doposud věnoval především v jeho původní americké verzi. Na většině malých trhů, včetně toho českého, však má Bing díky absenci plnohodnotné lokalizace prakticky zanedbatelné postavení. Sociální sítě mění i chování zlodějů. Jistý lupič z americké Minnesoty se vloupal do domu, ve kterém ukradl peníze, kreditní karty a další drobnosti. Všiml si také počítače, namísto krádeže se ale přihlásil ke svému Facebooku a zkontroloval zeď. Při odchodu se pak zapomněl odhlásit, policie jej tedy mohla později snadno identifikovat a zajistit. A to byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky a na viděnou.